Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás u Petu hry Last of Us a minule jsme už se připojili k Samovi a Henrymu a pak jsme se záhy museli opět rozdělit, poněvadž došlo k jakýsi blbej situaci. Ale je dobrý, že už jsme se dostali k mostu, takže to znamená, že se můžeme za chvíli taky připojit ty skupině, ze které je ten Henry a ten Sam, takže jo, jdeme na věc, já se bojím. Já se bojím. To zas bude něco. Ježišmarja. Honem, kudy kam? No aspoň, že nás Ellie teďko vede víceméně. Vše dobrý. No to si dělej. What other choice do we have? We jump. No, it's too high and you can't swim. I'll boost you up, you run past them. So, Jack? Mom, what are you doing? Zatím ještě nic. You keep me afloat. Ellie. No time to argue. Ellie! Do vody? No tak dobře, to si chci vidět teda. Fajn. Co ty zas? No hezky. A co bude dál? Jako, já teda nevím, co bude dál, teďka úplně naslepo. Henry, he's away. Jo, dobrý, jsme tady už všichni, super. A je to jsme? No to se divíme, že to bylo tak snadný prostě. Co blbneš zase? Tyjo, Joelovi asi hrabe, fakt nemám. Asi, že ho tam nechali, no jasně. No, teď já zase chytrou tuto, jako by to nemělo být v plánu. Jo, já jsem to tušil, že to vy zvládnete, jasně. No, teď taky. Tak nekecej, nech to radši bejt. Jakoby nestačilo, že vás hledají tamty, teď se tady ještě můžete pozabět mezi sebou a tradá, konec. Tak můžeme jít dál. A už v klidu, sakra. It's fine, Liz. I'm okay. A teď si asi říkaj, ten žel je nějaký hodnej, že jo, ne? Říkám, sice nevím, co bude. A možná by teď mohl být klid v celé tuto části. Což bych teda ráda. A, vysílač. To mi připomíná Tomb Raider 2013. No tak jdeme. Vysící věž. Pošleme pomoc. Pošleme posily. No posily, ty nebudou ale planý, protože to stejně vždycky odřeme, jako vždycky mi je to úplně jasný. Jako ten Bill a ten Henry, vždycky čumí a je to na nás vždycky. To jako máme plout. Proč mám pocit, že je to loď? No a proč ne? Jo, ale vidíme to tam kulový. No je to loď. Takže, že bychom pluli někam? Já si myslím, že jo. Tady tady zase běhá mate. Cože, trochu něco jiného? Je to aspoň něco. A proč tady nemůžu být jakože nějaký náboje? To by se mi hodilo asi... Úplně nejvíc. Daniel Star? Antičástice? Antičástice? Aha! Je on nějaký podělaný komik zase. A to je zkaz nějaký. No, vypadá to blablabla, hele, koho vás to zajímá, tak si to přečete, já to tady číst nebudu, zdržuje to, znám to. Když se koukám na něčí video a on to čte jak blbej. A ještě bez komentáře, když je to video, no tak to je snad ještě úplně nejhorší.
No, moc toho tady teda nebylo. Ale možná... Něco zkusíme. Když ne náboje, tak bychom aspoň něco tady, no moc jsme teda z toho nevydindali. Tak kudy dál? Že by tady? No, tak já to teda zkusím, ne? Možná jo? Zase. Já myslím, že nás někdo povedou a evidentně to vypadá. Že je to zase na Joelovi, jako vždycky. Hele, jasně, tady to půjde. Vlastně, hlavní posily to vždycky musí odřít a ty vedlejší, ty tam jsou jenom tak, že jsou, ale aby se to nějak doplnilo a jinak nám vůbec pomalu nehelpnou ani. Kolikrát, myslím v boji, ne v té situaci. Říkám, dneska to vypadá relativně v klídku. Jo, abych to nezakřikla, že jo? Já teďko bych vlastně neměla říkat vůbec nic, že je to v klidu. To bych tu musela dopředu tušit, ale já tu teďko fakt úplně naslepo. Neskoumala jsem, co bude dál, na videa jsem taky nekoukala, prostě úplně nevíc naslepo, jak to mohlo jít. No tak dobře. Tak se rozdělíme. Mně se to tady líbí, jo, víš proč? Žádný kretén, co by nás zabíjeli, nic, klídeček. Pak už jsem myslela, že vás vlastně nezažil klidný video. No, sem to asi nepůjde, co? Počká, proč by to nešlo? No, zatara jsem, to jsme taky zjistili. To bych zjistila i bez tak, bez nějakého toho tlačítka. Co potom máme? No tak pro vás, jasně. Hrůzná krysa, kdy byla taková bílá miloučka, a teď je to morče, prosím tě. To byl vtip zase. Haló, jedu. Voila. Jaj, náboje. To nejsou náboje, kurňa. Do you think they'll join us? All the way to Tommy's? I don't know. Just gonna have to see how everything pans out. Vzkaz? Ježi toho zase, jako předtím. Kdo si to chce přečíst, si to přečte, já to tady číst nebudu. Vzpomněte si to, bože, kdo to chce si přečíst. No, bezvá, teďko zase zpátky za Henrym a Samem. Říkám, to je takový klídek, až je to na lásoba, super divný prostě, celou dobu takový kejhák a tady je takový klídeček. Jo, už běžím. No rychle, když bych jako jít nemohla. Asi nevědně. So, what next? Co dál? Tady něco je. Vypustit vodu. Cože, on taky neumí plavat? No sorry lidi, ale... To jste jako oba dva takový, co nevytáhli své život party. Co může se ani... To je vůbec něčeho tam toho, že se ani nenaučili plavat, no to... No. Generátor, kde? Jasně, už běžím. Generátor? Kde je generátor? To zas bude.
Počkej, teď já můžu plavat, to mi asi nedošlo. Y'all wait there. Moji oba dva řeknu, že neumí plavat a já už si taky myslím, že se neumím plavat, teď já jsem přece Joel, ne, teď taky. No, prčes. Kdo se byl jaká Henry, to jako on taky neumí zase plavat, nebo co? No. Tak bych řekl, že jsem běžně namidlená, není něco pod vodou, jako... No, to si nemyslím. No, nevím, jestli bude dobrý nápad plavat sem. Počkej, jsou tam stejně mříže, to nefunguje. No. A zase, prostě, co to musím řešit já? Jako, tom teda nevím, proč tam teda ten Henry vůbec je. Úplně napitel, zkrátka. Ta jej! Já ale nemůžu ani tam ani zpátky. Já jsem tady normálně uvízla ve vodě. No, tam asi těžko vylezu. A je to tady, teď jako baborať? Nebo, počkat, jsem vezu, tak dobrý. No jo, ale... No, když jsem sice vylezla, teď zase nevím, ujdá? No tak evidentně budeme muset počkat, až nám to hra sama napoví. Já prostě to skočím do té vody, aby když tak to nám neukázalo, že máme skočit do vody a bylo by to, prolejst by to něco vyřešilo. Počkat. To je kravina. Říkám, já mám asi podezřím, že ten Henry evidentně asi taky neumí plavat. Tady by to bylo chytřejc udělaný. Tak ten Henry skočí do vody. Je počkat, ne, to by nevyšlo. Jak pak by nás mohl vytáhnout von odsáď, když tam vlastně nemůže taky vlézt. Jak pak by tam vlézt lítáním nějakým snad, to těžko. No. Buď to, a když je moc velký klid, tak je zase ten zádrhel. Jakej drhel? Žádnej drhel neexistuje, tady už byl mnou, protože se lidima baví mě to, teda nebaví mě to přemýšlení, třeba přemýšlení, mě právě, že vůbec nic se napadá, halo lidi, nestůjte tady jen tak nečině, a laskavě mi tak s něčím pomožte. Počkat. A to je kravina, ježiš, taky. Říkám, opět jsme zase u toho. V té hře evidentně nedochází, že já nevím, co jako dělat. Jako já nevím, co si ta hra zase myslí. Ty si myslíš, že už to hrne, že to hraju po druhý? Ta hra si jako myslí, že jsem měla čas asi trénovat, nebo co? To tak, to by tady bylo zase prd, to by... Co by jsme se mohli načekat, než by to tady bylo. Zase na tom kanále. Tak proč to neudělat hned naslepo? Vím mi to jako, že jde dobře na to, že to hrajou na slepo většinou. No bože, tak jsem se na to nekoukla. Na nějaký postup. Počkat. No jasně, že to nefunguje. Počkat, co je to tady? No tam jsou mříže zase, prosím tě. No a teď to říkám, že jsou tam mříže, asi těžko. Já tady koukám, přemýšlíme tady nejde právě jak, kudy kam vlézt. To je asi těžko. Proč tady nemůže být nějaký žebřík? Prostě proč? Já se spíš divím něčemu jinému. Že mi ta hra vůbec právě nic neříká. Já neříká jako... To spíš
bych mohla říct u Walking Dead, že mi to prostě neříká nebo sově. Takhle, spíš, že mi ta hra neradí, takhle to myslím. To jako má být konec tohle. Hele, asi takhle. No doufám, že potom, co to nevinu, se mi to tam neobjeví, to by bylo taky možný. Prostě to budu muset ukončit teď, protože vidět, že to definitivně nemá cenu a že bychom se nikam nedostali. Prostě jednoduše kouknu na YouTube, jak to má vlastně pokračovat. A zatím nazdar, takže prostě nazdar, uvidíme zase příště.